Dneska bych vám chtěla ukázat, protože můj křeček dostal k Vánocům běhací kouli, tak bych vám chtěla ukázat, jak v ní běhá. Jako první si vezmeme křeču opatrně a dáme ho do koule. A zavřeme. A teď ho dáme na zem. A teď uvidíte, jak bude běhat. A teď se s vámi loučí Jenny a Křeček.